Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnešní video, takové doufám, že to se moc neprotáhne, ale mám toho docela hodně na ukázání tady, takže by mělo pojednávat o pouzdrech na nože. A začnu nejprve pouzdry, které jsou takové pro mě nejméně vkusné, a to jsou právě pouzdra, které jsou vyrobené z takovýchto nějakých syntetických materiálů, buď to je kordura, anebo já nevím, prostě jiné, prostě podobné takovéto syntetické materiály. Jo, důležité je u toho pouzdra, aby byla aspoň ta plastová vložka uvnitř, jinak tohleto pouzdro podle mě nemá skoro žádnou hodnotu ani cenu. Další pouzdra, která existují, tak jsou z toho zitelu nebo z nějakých různých jiných podobných materiálů a doplněná samozřejmě o tady takovéto popruhy různé, ale k tomu už si můžete třeba, tady jsou na k tomuhletomu noži, si můžete třeba dokoupit zrovna jejich firemní pouzdro, které je kožené, sice ta kůže je taková trošinku zvláštní, nepůsobí to úplně moc jako kůže a je to šité nějak na stroji, není to samozřejmě žádná ruční práce. A k té věničce, kterou jste teď zrovna viděli, tak jsem si vyrobil takové své vlastní pouzdříčko, které si myslím, že docela dobře poslouží k tomu noži. A když jsme u těch Falkknivů, tak ještě k VM jedničce, což je úplně takový pidí nožiček, tak jsem si vyrobil takové horizontální malé pouzdro, které se dá krásně zachytit na opasek. Dále o takových firemních nožích ještě a o jejich pouzdech, tak tady už je takové pouzdro vyrobené z kůže, ale mi se moc nelíbilo, ani nebylo zrovna moc praktické, protože tady se přeříznul, protože to mi dal kdysi Jiřík a tady se přeřízlo velice rychle ta vnitřní nit, protože to tam bylo docela špatně udělané. Takže jsem si k tomu vyrobil své vlastní pouzdro, což je tady tohleto a myslím si, že s tím nožem to potom vypadá opravdu, ale opravdu, řekl bych, mnohem lépe. No a abych sem šel rychleji, protože se chci nakonec dostat ještě k šití jako takovému samotnému, tak ještě přejdu takové nože, které jsem chtěl, už byly mnou vyrobené, ale byly většinou na nějakých čepelích třeba různých, takže tady mám třeba nůž, kde jsem úplně obešel nějakou výrobu koženého pouzdra například, takže jsem vyrobil tady takovýto nůž, který možná, že to skoro připomíná nějaké japonské nože třeba, ale je tohleto mora švédská. Něco podobného mám i tady. Tady je to už taková kombinace kůže a dřeva. Někdy se tohleto dělá třeba z moroží kosti nebo různě, ale prostě takové materiály já nemám, takže jsem to udělal takovýmto způsobem, že jsem to obešel právě tady tímto dřevem. A pak jsou taková toulcová pouzdra, taky co se týče takových těch skandinávštějích vyhlížejících nožů. A ty mají šití ze zadní strany. Nemají to tady právě ze strany toho ostří, ale mají to ze strany zadní a vevnitř je dřevěná vložka. Tyto pouzdra jsou asi bych řekl jedny ze všech nejkrásnějších. A mají takovou opravdovou, bych řekl, až duši a je na nich skvělé, že některé skrývají komplet celý ten nůž. Pak k čemu bych se chtěl ještě dostat, tak je třeba tady tohleto pouzdro. To je jeden z mojich prvních nožů, který jsem skoro vyrobil, tak aby se podobal nějakému noži. Takže tenhle ten nůž se měl docela podobat, ale chtěl jsem ho ve zmenšené formě, takže měl by se podobat noži od Ray Merce, který je docela, bych řekl, známý a profláknutý. Takže k tomu jsem si vyrobil i velice podobné pouzdro. A tady jsem ty pouzdra ještě vyráběl z brašen různých starých, pracovních třeba, protože to se kdysi dalo tak různě sehnat, takže takovéto věci jsem si vyrobil z pracovních brašen například. Další takové podobné pouzdro, ještě takového trošinku jakoby možná skandinávštějšího typu, tak je ještě tady tohleto, i když tady to měla být taková variace na moru Eldris, kterou jsem si sám chtěl vyrobit,
A tady vidíte už to šití. Jo, to jsem samozřejmě tyhle ty ostatní pouzdra, které teď už vidíte, všechny jsem šil sám. Kožené pouzdro je pro mě úplně nejkrásnější, které může být, protože kožené pouzdro má takovou určitou duši a můžete ho vytvarovat přesně podle toho pouzdra. Samozřejmě nějaký kajdek se dá taky vytvarovat, ale není to už tak nějak ono. Tady taky s takovým volnějším závěsem jedno pouzdro. A tohleto, ten nůž se zase měl podobat noži, který propaguje Dave Canterbury. Nevím, jak se mi to povedlo, ale snad jo. Tady jsem ještě udělal takovou ozdobu na hřbetu nože. Tady takový jeden malinký drobeček, protože mám rád skutečně takové ty pídi nože. Tak jeden takový malý drobeček, taky ještě to bylo z kůže ze staré brašny. A tady už jsem si pořídil třeba i kůži, kterou jsem kupoval, ale tuhle tu jsem nekupoval já, tuhle tu mi sehnala kdysi moje dcera v nějakém obchodě to koupila. Mám pocit, že je to kupované na Fantazi, protože pak jsem na Fantazi kupoval většinu té kůže, kterou tady potom uvidíte, jak je kupovaná na Fantazi. Takže když pokud si zadáte Fantazi shop, tak tam můžete nakoupit různou kůži. Má to takový opravdu volný závěs, tady jsem to doplnil ještě nějaký takový cancourek. Pak jsem se ještě třeba věnoval tomu, aby se nože něčemu podobaly, takže chtěl jsem si vyrobit takový nůž, který by připomínal buď starý, možná indiánský kostěný nůž, nebo nůž nějakého možná pračlověka, takže tady mám takový kostěný nůž s hručkou z paroží a na konci té ručky je tady kus dřeva a celé to pouzdro je takové jinak šité takovým nějakým ozdobným stehem, aby to mělo taky trochu nějaký takový charakter. Další nůž, takový můj vlastní oci, který se taky měl podobat nějakému noži, tak je tady tento, takže takový jakoby moderní oci. Zajímavé, že já jsem ho měl vyrobený už ale hodně dlouho, dokonce než se o těchhle z těch nožích jako v některých shopech začalo více mluvit. Takže tady je můj oci. Samozřejmě oci ho neměl vyrobený z kovu jako já, ale měl ho z pazourku. Jako další tady mám nůž, který jsem nazval ostrá paprika nebo červená paprika, a tady už jsem třeba se pokusil ten šéf i dokonce zahloubit do kůže a myslím si, že zrovna u tady tohohle toho pouzdra je to takové důležité. Má to být to pouzdro takové opravdu takový sedlácký způsob výroby, takové tvrdé, pevné pouzdro to mělo být, které by připomínalo třeba nějaké koňské sedlo nebo něco takového. Myslím si, že nejvíce patrné je to tady na té přesce. Je to takové pevné, tvrdé. To se mi právě líbí na té kůži, že tomu vdechne takový skutečný život. Pak tady mám jedno takové možná zvláštnější pouzdro. To je nůž vyrobený na čepeli z Hultaforsu, obyčejného pracovního nože. Ale tady jsem to trošku obohatil tím, že prostřední kůže, která je tam vložena, tak je trošku jiné barvy. A tohle to taky bylo z nějaké kůže právě, co mi tehdy dcera koupila na tom Fantasy Shopu. Tady jsem chtěl taky trošinku pouzdra, aby bylo mírně jiné, aby připomínalo trošičku takové jakoby jiné nože, ne aby to bylo ani neskandinávské, ani ne toulcové, ale nějaké takové jiné, takže tady mám takový patent. A ten nůž je zajímavý tady tím, že je vyrobený ze dvou dýmek.
tady tato část a tato část byla původně dýmkou. A tady je taky jeden, asi bych řekl, z mých nejstarších nožů. Ten už mám taky ale opravdu hodně dlouho. Je to možná vidět i na tom šití. To šití je ještě takové možná ne úplně pěkné. A zakrývá to úplně celý nůž, až úplně po ten vrcholek. Celý nůž jsem si vyrobil úplně sám, tady tento. Nůž je mojí vlastní výroby, takže můžete zhodnotit, co teď momentálně vidíte, jestli se vám to líbí nebo ne. A tady už takové opravdu pěkně tvarované pouzdro taky. Krásně vytlačená kůže, nová kůže, samozřejmě barvená a šita takovou opravdu silnou nití. Aby ten šef byl takový výrazný, pardon. Jeden z mých posledních nožů, který jsem vyrobil, a vyrobil jsem k němu dvě pouzdra, takže vypadají takto. Buď ten nůž může být skovaný v tom toulcovém pouzdře, je to opět vyrobené z tvrdé kůže, podobně jak tam ta červená paprika se stejného druhu kůže. A vyrobil jsem k němu ještě takové pouzdro jedno, které je spíš takové jako kapesní, nůž se pak dá dobře vložit do kapsy. A úplně poslední nůž, který tady mám, tak je taková taky zvláštnost. Je to nůž, kterému jsem jakoby vtiskl, ale úplně jiný život. Je tohleto nůž takový listový jenom. Byl to jenom takový ocelový plátek, dá se koupit v Decathlonu. A musím říct, že takhle to vypadá úplně jinak. Mělo to takovou oranžovou plastovou pochvičku nebo pouzdříčko, ale myslím si, že tohle to vypadá mnohem lépe. Taky prostě jenom na vložení do kapsy. Ono se možná říká, že některé ty nože, co se nosí v kapse, že to je nějaká blbost, má se nosit na opasku nebo kdo ví kde, ale spoustu nožů, třeba zavazáky, ty jsou přímo k tomu dělané tak, aby se dělali na nošení v kapse. A co jsem ještě chtěl ukázat o šití, samozřejmě tady mám pouzdro na sekeru. Na ukázku i se závěsem. Tady samotná sekera, pouzdro. A jedno pouzdro taky na zavírací nůž. Je to tam naprosto přesně do toho vložené, ten zavírací nůž. A pouzdro má samozřejmě uchyty na opasek. A potom taková trošinku jiná kategorie, a to jsou různá pouzdra. Dvě vidíte seba tady před sebou, nějaká taková pouzdra, co jsem si ušil. Takže to je takový ten sáček na různé lesní byliny nebo plodiny. Tady je sáček, teda kapsička, v které mám dány takové různé, je to takové vtipné, takové kostěné nástroje. Ale to je jenom. Ale pak mám tady ještě takové kapsičky, které jsem ušil z kůže. A tady je kapsička na Firesteel, která je podle mého názoru pěkně vytvarovaná. Ta se mi povedla krásně vytvarovat. Mám tady vložený Firesteel a křesadlo k tomu. A tu ocelovou tyčinku, kterou se to dá potom zapalit. No a teď se vrátím k tomu a chci udělat takový nějaký oslý můstek k dalšímu videu. A chci vám ukázat, že u toho šití je důležité, abyste se pokusili, aby ty stehy byly takové jakoby jednotné, pěkné a aby v podstatě nebylo ani vidět, kde je ten konec. I
Kdy zrovna samozřejmě já vím, kde ten konec je, protože on je zrovna tady. A je tam i uzlík na tom. A ten uzlík je udělaný tak, a na to chci navázat v příštím videu, kdy vám ukážu, kdy vám něco budu povídat o šití takovýchto pouzder. A úplně na závěr jsem si nechal skvost, který si zaslouží skutečný obdiv a chválu. A je to nůž od... Asi už víte samozřejmě, co chci říct. Je to nůž od Milana Sampo Kalmára. Tady má i tu značku. A je to nadherné toulcové pouzdro. A nůž tam drží skutečně dokonale. Zatím tam nevidím. Když ho tam tak naklepnu, tak tam drží, prostě úplně perfektně to drží, nevypadne. Sice moje nože mi taky nevypadnou, ale tady to je udělané nádherně na to tření, je to také tak krásně udělané a líbí se mi opravdu hodně, ale hodně to šití. Je to nádherná, přesná, čistá práce. Taky to šije tak, aby ten šev byl výrazný a je taky zahloubený, je zahloubený do té kůže. Takže nemůže se rozedřít. I když já si třeba myslím, že tady tohleto mě osobně to přežije a možná, že by to přežilo ještě někoho dalšího. A pohledem na nůž a pouzdro krásně ušité od Milana Sampo Kalmára je poslední, co teď vidíte, a tím chci ukončit dnešní video. Mějte se moc pěkně. Ahoj.